vítejte u dalšího videa. Dneska tady bude video s Vasmerem. Ahoj! A budeme tady točit Kdo by spí... Miner? Kdo se? Jo, okej, jsem to. Kámo, teď tu kameru ještě můžeš posunout, že jo, protože teď se to posunout. Čus! To mám pustí, teď jsme tam kámo viděla. Kámo se vidět, takhle přišli. Takže tak jo, začneme na mých otázkách, co lidi psali mě, pak na Vasmerovo a na... Jo, já jich tam mám miliony. Já bych to udělal, že bychom se střílali, že já bych měla okay, dvě, okay, ty jednu. Jo, okej, okay, tak začni, dobře, tak začni. Takže já začnu, dámy a pánové, dáme si takhle tady. Tak půjdeme na komunitu, protože tam jsou vždycky nejlepší. Počkej, já to musím přeložit, kdo co by spíš co. Že jo. A jdeme si hned tam bílej. Přečíst něco velmi, velmi zajímavého. Kdo by spíš měl ve škole samý jedničky? A tak to je jasný, moje odpověď. Jedna. Tak jakože, kdo by spíš je měl, jo? Víte, mám. Ne, mám, no. Dobře. Ne, nemám, jako jo. Já jsem teďka měl jenom jednu dvoj... No, vlastně ne. Jako já jsem tam na pololetí jsem měl samý, což je mega dobrý. A ještě, počkej, mě z té komunity to zmizelo. Jo, a ještě... kdo by spíš něco ukradl? Kámo, tak já nevím, jako asi jo. Takže... 3, 2, 1, teď! Já taky. Kámo, jediný máš GTAčko, jako... A jako já si beru, jako co by jako... Mopi furt hraj GTAčko. Kámo, ono to je vlastně obráceně, člověk bude vidět obráceně. Nebude. Když tak mi dejte odběr, máte to tady někde v kartě, tak až tady já. Ne, mají to tam, že to je nalevo. Ano, pak to máte. Nalevo to je. Ne, tam to je, proč ne, je to tam, protože ty to tam, že je to pravou rukou si to překřížíš, je to zrcadlově. Tak už toho tam měli, ty tady máte mindu. A si to vám dáš, ty tam. Jo, no, jako. No, pojď, takže, kdo by spíš miner? Co ty to? 3, 2, 1. Teď. Nic. Protože jako, kdo by spíš mají... Co to je Vasmer? Počká, chyba. Jak je to, kdo by spíš mají, co vás znamená? Z Dave Man, zase chyba, tak tady. Kdo by spíš mají? Jako Mider by byl spíš asi Dave Man, no. Jako. Já se máme jediný Mider, tady je on. Tak teď píš ty jedno. Tak, já si tam já nechci zapnu telefon, hele, tak to bude chvilku trvat, hezko, víš co? Uvidíme, co vybere. A tady mám takhle ten čudlík. Kdo by spíš snědl trávu? Tak, jasný. No tak, já vím, kdo tady je žížaly. Jo, no. Teď. Počkej, já, počkejte. Když si je žížaly, tak proč ne trávu? Když jsem je žížaly. Ne. Jo, jasně. Když jsem je žížaly, tak už malej. Co, tak to si zase kecáš. Co, je to říkal Robin, že no tak ale Robin kecá, tady když jsem byl v nemocnici, tak se říkal, že mám něco úplně jinýho. Že mám něco se žaludkem a byl jsem, byli mi trhali mi bandle, jo. Takže zase jako Robin kecá. Dej PCZ, protože on již neměl zelený zuby. Jo, ale ne, a je Korea, nebo co? Ticho. Dobře, další, tak, dělej. To bude strašně retardovaný. O, něco, někdo mi něco poslal. Kdo by spíš? Bydlel v cizině. Kámo, jako kdyby jsi bydlel v cizině. Jako, pak záleží, jestli jako kdo by spíš uměl ty jazyky, nebo kdo by jako jiný jiný stát. No, jako v cizině. Tak jo, tři. Tak jako, ne, už musíme. 3, 2, 1, teď. Tak já si myslím, že ještě. Co to máš? Já bych tady nevím. Jako já si myslím, že ty, protože jako ty bys to jako nevyužil třeba na ty videa. Já bych chtěl vidět slovo. Třeba na ty videa, ale David by třeba využil spíš to, protože mě jako dobře anglicky. Jako takhle bych to řekl já. Já jsem bílé z Azii a tady, já si to nevím, že to nevím. Kdo by spíš dělal videa pro peníze? Kdo by spíš dělal videa pro peníze? To mi je jasný. Já si můžu vidět vůbec pojít. Ale to mě je jasný, že to dělá. 3, 2, 1, teď! Kdo to chtěl dělat, to říkal to, teda neříkal to, ale už jsem to chtěl dělat. Tak já nevím. Jako já úplně jednoduše vím, protože jak táto vědoma říká, jak teda, já slyším, jak táto říká, že
Ty to ti chápeš, až budu mít tolik odběratelů, tak to zpeněžníma budu vydělávat. Jako, ale já si sice už zpeněžnit vydá, ale já bych tady YouTube nedělal pro peníže, abych to pořád dělal pro fan. Já to si dělám, ale pak si jenom řeknete, kurma, ale když ty děláš pro fan, jsme se na to dívají, nemají adblocker. Já to dělám pro mě, ale já nechci. Protože chci nějaký, jakože záležitý. Nebo já si to zpeněžím, až budu mít kartu, jo? A budu si tu peníze kam posílat. Na podobit něco, prosím. Něco vtipnýho, nebo prostě si něco na to. Dobře, jdeme dál. Jdeme dál. To mi poslal Jáke to, jo? Kdo by spíš rychle z toho záchodu a místo? A ten dotyčný napsal za mě dej. A já stává pěnou. Kámo, já bych v životě to ne. Jako? Já bych v životě. Já bych v životě. Je to dostanu, zapalil dům? Takže bych řekl, určitě on. No tak to buďte rád, že nejsi se mnou ve třídě. Ne, tak kdyby si věděl, že je ve třídě. Já to slyším těch videí, že mu to tam... A já jenom, čili. Je to tak? Těko, už voď. Víš, jak tak, dělej, kámo, pak budeme mít několik měsíců tebe. Dobře. Kdo by spíš koupil kvalitnější příslušenství vaší naše? Ten já mám, on má, on nemá, takže co mám, co nemám? Tři příslušenství. No fejkové, já mám tři. Vyrobenej, mám vyrobenej. Jedna, teď. Teď funguje ten mikrofon, počkej. Lepší. Máš. Jako já bych určitě koupil. No právě. Právě. Že tam je, kdo by spíš, ne, kdo má. Ne, já bych určitě koupil. Kdo by spíš koupil, protože já bych vždycky koupil jako lepší než ty. Protože ty si myslíš, že když to je levný, vypadá to dobře, podložka je zbuchlaná, že je to dobrý. Koupíš si sluchátka, které nemají ohebný mikrofon, já si prostě zainvestuju, tyhle sluchátka staly 2 000, ale prostě jsou kvalitní, jsou dobrý a vydržej mi. Já jsem měl ty tak sluchátka. To se zvyšek, já měl sluchátka, já si chci nevyšší koupit takový ten mikrofon s tím, ale do počítače to strčit nemůžu. Dělej, už natáčíme, nevím, asi 9 minut. Kámo, to se stříhá. Stříháš. Nemá místo, bude zase kvalita. Kdo by spíš dal kusu masažce? Kdo nevíte, kdo je masažka, tak se podívejte na... Já vám to screenshotnu, jo, teď, tak jo, teď se vám to screenshotnu, kde je masažka, ty mi pošli odkaz na něj, díky, jo. Jak tam je ta fotka. 3, 2, 1, teď! Jako já vím úplně jednoduše, protože kdo ji nezná, tak počkejte. Trošku si mám něco dobře psát. Kam nějaká holka? No samozřejmě, jednoznačná odpověď. Tady ta typkyně. Dani Albrechtová na Instagramu, která vlastně jsme s ní byli na táboře. Tak to mám ona taky screenshotnu, tak! A ona vymyslela toho, tu masařku, celkově ten název, protože ona ho vybyla. Dobře, jak mi taky pošli odkaz. Takže určitě Dani Albrechtová by mu dala půsu jako... Tak, jdeme na další. A jak asi spíš by mu dal Vasman. On je takový... Já jdu na Instagram teďka, na YouTube už nic nemám. Takže tam nemá. Fakt, ne? Já už taky nic nemám. Hele, já ještě mám, ještě mám tady. Čekejte. Kdo by spíš měl právě třeba? Takže, kdo by spíš ukrad auto, no tak to ne. Jo, nech to. No to jsme říkali. Auto? Jo. Ne, to bylo, kdo by spíš ukrad nějakou věc. Jako ne, auto. Ne. Jo, bylo to auto. Hej, to dáme ještě. To nebylo auto, ne. No tak to je jedno. Kdo by spíš zabil Spidermana?
Tak to je jasný, kámo, že prostě... 3, 2, 1, teď! On je takový nešíka, že on by máchnul rukou a musí vás zdat z tý půdovy. Já nemám rád moje barbelovky, jako já jediný, co jsem viděl, tak byl kapitán Amerika, který jsem viděl. Kapitán Amerika je nejlepší! Dávi! Star Wars je lepší! Star Wars 9! Star Wars 9, hoši! Všichni! Barbelovky jsou nejlepší! Tady někoho, kdo plete DC s Marvel. Já miluju Marvelovky, každý týden zkusnu jeden. Takže další otázka. Kdo by spíš měl sex dřív než v 15? Já vidím, že já teď. Hele, jako jo. To jsem já. Jako, nechci to dávat. Co si budem? Ký, sakra, si budem. Co se mu vlastně? Kámo, tak si to vem, já nemám holku, on nemá holku, jediný tým, nemá holku, myšli logicky. Kámo, ty nemůže, nemůže. Jako, asi se to dělali všichni, ale... A pak ještě jednu otázku, jestli můžu říct. Jo. Kdo by spíš si olízl koleno? Tak to je úplně v pohodě. Tak jako. 3, 2, 1, jako, kdo by se spíš olízl koleno? Já ne, já tam mám tolik jíze, že mě je to úplně jako na nic, to je spíš... Dobrý, tak jo, další. To. A ještě další, počkej, můžu ještě? Jo. Kdo by spíš snědl syrové maso? Tak to je úplně jasný, že... Já mám to já myslím, jak jsme brácha. Kámo ve vlaku. Jak vzal to hnusný maso. Tabletku jenom na to, Link by to udělal. Jsme jeli do Brna. No, ale to by bylo jako syrový maso. To nebylo maso. Já vím, to bylo jde. Ale takhle na takový schopný. Takže 3, 2, 1. Jako teď. Asi by to snědl spíš Titan. Titan pošahanec. Já ne. Nebo vlastně možná jo. Kámo, jed si ty. Já si šel takovýho borím jako. Jak se to jmenuje? Toto. Toto rák? Ne. Já jsem to byl v televizi, ta ženská, jak to zhodila do koše. A to asi zmrzlinu. A snědla syrovou rybu. A oni to prodávají v Turecku nebo kde syrovou ne, a já jenom. Ano. Ty něco jiný sushi? Ne. Já taky ne. Davide, a já jenom. A já jenom. Já trvý knedlíček. Dobře, jenom já. Ok, v mém videu nově budou polaraj chlášky. Fakt? Ne. Stíš to si jenom tak. Škoda. Já si koupím útev. No tak šup, dělej otázku, já nemám nic. Nemám žádnou. Ty už taky nemáš. No nic, takže pro toto video to bude všechno. Dejte se 5 lajků. Čau, dávám výpověď. Dejte se 6 lajků, protože minulý video mělo 5 lajků. Dejte mi odběr vesmence.cz. Ano, tady mě dejte odběr. A samozřejmě. Odebírejte. Odebírejte. A pro toto video. Pro toto video to bude všechno. Mějte se krásně, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Mějte se krásně a zatím čau.